Jakub Vlček, Jaroslav Krajčák, nám uzavírají to evropské pole a my se za chvilku přestěhujeme do toho českého mistráku. No a samozřejmě, teď už jsou to závodníci do které zase. Thank you.
1983. Koček společně s Jaroslavem Krajčou, Renault Clio Rally 4. Na vrátě říkám to správně, omlouvám se, neomlouvám se, všechno zprávky, to je, Josef Navrátil, tady je na vrátě.